Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u 300. týdenního vlogu a vy jste si mysleli, že tenhle ten týdenní vlog bude něčím speciální, že jo? Protože je 300. No, já jsem si to teda původně myslel taky. Dokonce jsme se domlouvali na nějakých věcech třeba s tátou, že bychom zkusili nový světový rekord překonat, anebo minimální český. Nastala tu každopádně ale taková menší komplikace. My jsme před chvilkou přijeli z nemocnice, protože Martě se udělalo blbě a měla pozitivní test, takže v tu chvíli jsme v karanténě. Takže 300. týdenní vlog, kde jsem měl původně v plánu třeba se domluvit i s Bendrem, protože ten byl taky ve dvou s tím, že by to prostě bylo epický. Destro by přelená všeho, všechno by to bylo ve vlogu. Tak já budu muset strávit tady doma v karanténě. A další věc je to, že jelikož jsem přijel z toho Švýcarska, tak Martě onemocněla někdy v průběhu týdne a projevilo se to v sobotu. No a já jsem přijel v pátek večer, takže řekněme taky v sobotu. My jsme to počítali a mělo by se mi to projevit zítra nebo pozítří, ten koronavirus. No a Martě nemá lehký průběh. A já úplně nejsem postavou přesně ten ideální fit člověk, který by to taky měl mít jako lehký. Ale uvidíme. Třeba se mi to vyhne. Táto se to vyhlo a toto doma měli všichni. Takový speciální vlog. Mně přišel ten 299. docela dobrý, ne? A nebo bude rebel, vole. A až mi skončí karanténa, tak třeba nevím, 300. první, 300. druhý, bude ten pravý spec. 303, to by bylo dobrý, tak asi ten možná bude speciální. Něco zkusím vymyslet samozřejmě, aby to bylo zajímavý pro vás. Já jsem přemýšlel, čím jako se člověk nejlíp vykuríruje. No a samozřejmě chlastem. Takže od táty tady mám tyhle ty velký filtrační papírky. A přemýšlím, že tenhle týden, stejně jako před pár týdenníma vlogama zpátky, bych si udělal nějaký svůj domácí alkohol. Nebudu to teda už tak točit, jako jsem to točil předtím, protože vy jste viděli, jak se to dělá, ale nějak jako zběžně, taky bych to pak zkusil okoštovat, když mě teda bude dobře. Tak s Martou si teďka chillujem. Před chvilkou se probudila a mám puštěný Star Wars a teďka tam je zrovna pátý díl, kámo. Čtvrtý díl, tam byly předělaný efekty, pak z roku 2011, takže to vypadalo celkem moderně, ale tenhle je ten poctivý 70-ky, 80-ky efekty, takže to stojí za to, no, když se na to člověk dívá jako dnešní optikou toho, jak jsou teďka udělaný filmy. Bando, tak máme úterý dopoledne, Martě v tuto chvíli ještě spí, není dobře, já jsem zatím OK, udělal jsem si snídani, teďka koukám na poslední díl Star Wars, nebo takhle z té staré ságy, to znamená šestku. Potom trošku uklidím kuchyně, půjdu něco natáčet. Každopádně na Instagramu jsem se vás ptal, co bych měl dělat v 300. týdenním vlogu. Mně nedošlo, že jsem tam nedopsal, že jsem v karanténě, protože spoustu lidí mi tam psalo, ať někam jedu nebo někde něco udělám. Budu se muset trošku přizpůsobit. Ale něco už mám vymyšleného, takže se na to v tomhle týdenním vlogu určitě podíváme. Pro některých z vás mám asi dobrou zprávu, a to je ta, že se budeme loučit s GoPrem. Přemýšlím, když jsem na ní začal natáčet, to je možná tak dva roky. No, někteří z vás se na to zvykli, někteří pořád ještě ne, ale já jsem si řekl, že už je čas na změnu, že vyměním vlogovací techniku. Akorát bohužel mě to nestihne přijít do konce tohohle z toho týdne, takže by to byl takový hezký přerod, že ke 300 by byla prostě nová technika, ale věřím, že na 301 nebo na 302 už to venku bude. Zároveň další úplně skvělá zpráva. Už ve čtvrtek od 4 odpoledne si dáme další čas streamu na Fyziho. Já vím, už se mi to teda jako dělat nechce a už je to hodně dlouho, protože poslední byl někdy na konci listopadu na začátku prosince, ale slib je slib, sázka je sázka, ta se musí dodržovat. Takže ve čtvrtek od 16 hodin do 22 hodin bude to 6 hodinovka a pak v průběhu února si dáme ještě jednu 6 hodinovku, tak budeme pokračovat v téhle té prohrané sázce, ale už to nebude na vedlejším channelu, já to prdím, hodím to na tenhle ten hlavní, takže tady na hlavním channelu ve čtvrtek bude prostě ten stream, tak se na to připravte, těšte si, dejte si nějaký upomínky, ať na to nezapomenete a budu se tam na vás těšit, doufám, že to všichni ve zdraví přežijeme. Záznam z něho nechám, to znamená, že kdybyste nestihli začátek nebo konec, tak samozřejmě si ho pak můžete pustit zpětně, stejně jako jste to dělali třeba s tím prvním dílem. Já už jsem dlouho nestreamoval, takže si zase budu muset připravit všechny ty věci. Jo, nějaký alerty hustý uděláme, to bude pecka, dude. Ale každopádně už je to streamování chybí, i když to zatím bylo jenom jednou, ale 12 hodin, tak pomaličku začínám uvažovat, že když tenhle ten čtvrteční stream bude dobrý, že bych mohl streamovat pravidelně. Co vy na to? Chtěli byste, abych streamoval pravidelně? Jestli jo, tak hoďte léčisko na tohleto videjko. Jak se říká, mám tu připravený setup. Dámy a páni, pro mě po strašně dlouhý době jdu zase natáčet, protože naposled jsem natáčel, to už je více jak týden, no skoro 10 dní. Samozřejmě nepočítám videjko z té dovolené, to prostě byl výklok, ale jako myslím klasický video právě na stativ a jako první jsem si připravil na natáčení tohleto, který vlastně vyšlo včera. Já ještě nevím, co tam je, ale strašně se na to těším, protože tohle jsou basetový balíčky z 99. Jsou to jedny z těch nejvzácnějších, který vůbec můžete mít. Je pravděpodobnost, že tenhle ten by mohl být Shadowless, to znamená, že by tam mohl být jako jiný tisk těch karet a o to víc by měly být vzácnější, takže ještě jsem si k tomu takhle vzal talisman namakanýho Pikachua a jdu na to. Jo, a ještě
jsem si připravil japonský karty, takže jsem taky zvědavý, co tam bude. Když tady koukám na ty věci, které jste chtěli v tomhle týdenním vlogu a že jich tam mám, tak většinou je to, že bych měl dělat stream na Fyziho, svatbu, Week Rewind. To jsem nečekal, o to si taky hodně píšete, že byste chtěli vlastně zhodnocení těch 300 week vlogů, proč jsem je začal dělat, jak jsem je začal dělat a tak dále. Ale ten stream na Fyziho, tak to už mám vyřešený naštěstí, jo, a že byste mě chtěli vidět v plavkách. Kámo, věř tomu, nechtěli. To je to poslední, co byste chtěli vidět, ty vole, mě v plavkách. V boratkách. Nice. No ale na co my se teďka podíváme a nebude to v plavkách, tak od CZCčka tady mám teďka další pecku. Konkrétně od CZCčka a od Steel Series. A tyhle ty sluchátka jsou naprosto hustý. Jedná se totiž o Steel Series Arctis 7P+. Navíc tyhle ty sluchátka jsou bezdrátový. Já to otevřu. Já mám kudlu. Kasa na kudlu. Tak, mrknem na ně. Wow, nice. Tohle z toho hned sloupnu, kámo. To mi tam nemůže vydržet tohle. No a podíváme se na ně. No, tak ty jsou hustý ty vole. Kámo, jakože cože? Tohle USB-Cčko, to pak je na propojení a tady je navíjecí kabel ještě. Jako první věc, když jsem se je nasadil, jo, tak koukejte na to. Vy se tam ani nemusíte upravovat velikost těch sluchátek, on se to prostě přizpůsobí tomu, jakou máte hlavu. Za druhý, tohle jsem vám chtěl ukázat, výjížděcí mikrofon. Jakože cože, že to nemusíte odendávat jako u jiných sluchátek, ale jenom takhle vyjede, zajede. Pak tady k tomu dostanete nějakou řadu kabelů, tady si je zapnete ty sluchátka, tady s tím si to propojíte se zařízením, který chcete používat a můžete normálně fungovat. Tyhle si sluchátka byly designovaný například i pro PlayStation 5, můžete to propojit s PlayStation 4, s iPadem, s Macem, s Nintendo Switch nebo s mobilníma zařízeníma nebo počítačema. Tyhle si sluchátka určitě využijou hráči, protože mají hodně kvalitní zvuk. Ó, kámo, ten mikrofon. Mě to teďka právě promítá do těch sluchátek, já se tam úplně slyším. Ježiš, to je hustý. Jinak tenhle ten mikrofon nemá absolutně žádný šum, jak když přestanu mluvit, tak do těch sluchátek prostě nic nejde. Má totiž potlačení hluku Clearcast a zároveň certifikaci od Discordu. Když si pak přes USB-C chcete tyhle si sluchátka nabít, tak se nabíje hrozně rychle. Díky jenom 15 minutám nabíjení vám ty sluchátka fungují o 3 hodiny díl. Jinak samozřejmě mají tyhle si sluchátka prostorový zvuk a to 7.1 a zároveň si tam můžete nastavit, jak moc chcete slyšet například chat, když se s někým bavíte a jak moc tam chcete slyšet tu hru, jestli chcete víc slyšet ty lidi nebo víc slyšet tu hru. Každopádně, když si ty sluchátka normálně nabijete naplno, tak vydrží až 30 hodin. Ale hlavně samozřejmě tady jde o komfort, protože pokud například hrajete XX hodin, tak za chvilku vás začnou bolet uši, začne vás bolet hlava, protože si to otlačíte. Ale jelikož je tady tohle, tak není vlastně ani možnost, abyste si tu hlavu otlačili. No, já ještě chci vyzkoušet ten čistý zvuk, čistý mikrofon, tak ten už mám vyzkoušený. Tady je tlačítko, kterým si ho vypnu, takže teď ten mikrofon mám vypnutej a vy vlastně tím, že svítí takhle červeně i vidíte, že ho máte vypnutej a že vás vaši spoluhráči neslyšejí. Tady vzadu si můžete všechno nastavovat. Právě jsem si to propojil. Pak jsem to tam jenom prdnul, zeptalo se mě to, jestli chci sluchátka i mikrofon, nastavil jsem si jenom sluchátka. Mám tady rozstříhaný můj týdenní vlog tenhle ten a kámo, vy to neslyšíte. To je tak strašně čistý zvuk. Já se stoupuje mimo, protože já jsem to teďka stříhal, že jo? A stříhal jsem to na svých klasických sluchákách a tam je to prostě jiný. A já jsem to pustil do tohohle z toho. Hej, to je masakr. Jako na féra, já se domluvím s CZCčkem a tyhle si sluchátka chci, já začnu používat. Hlavně jak je to bezdrátový, tak s tím můžete jít odejít prostě. Kámo, to je pecka. No každopádně, kdybyste se o těchto těch sluchátkách chtěli dozvědět víc a jako můžu maximálně doporučit, tak se určitě podívejte do popisku videa na vodka. Věřím, že jsou skvělí jak pro hráče, tak pro lidi, kteří prostě chatujou, tak pro lidi, kteří prostě dělají třeba online meetingy, protože fakt jsou hodně kvalitní a ten mikrofon, který odsaď jde. Kámo, to vám normálně na poradách utrhají ruce. A nebo prostě jenom když chcete kvalitní sluchátka a poslouchat na nich hudbu, cokoliv, jako jednoznačně. Já si asi začnu si do studia ještě. Prostě tak jako, víte co, tady je to jednoduchý. Vezmete sluchátka. Tenhle samfourek si vypojíte z toho počítače. Jenom to zaděláte takhle sem a odnesete si to. Takže fakt podívejte se do popisku. To pecka. Teď se tady dívám na ten manuál a na ty kabely. A tohle to je kabel, kterým propojíte a uděláte z toho drátový sluchátka přes jacka, takže třeba do mobilu. Tak jo, už jsem se dostal k natáčení, strašně se na to těším, už to tady mám připravený. Bude to 20 faktů na Charlieho Sheena, protože právě je první neděle v měsíci a to já vždycky mám nějakou celebritu a říkal jsem si, kdo ještě nebyl a je takový hodně zajímavý a tenhle ten člověk mi přijde extrémně zajímavý a až uslyšíte zítra ty zajímavosti. Kámo, to bude podička. No a potom ještě přemýšlím nad jedním videem, který bych měl natáčet, ale nevím, jestli to dneska zvládnu, protože už mi není jako moc dobře. A jsem takový jako hodně utlumený, unavený. A to, že jsem byl oslovený olympijským výborem, jestli bych pro ně nenatočil nějaký zajímavosti o olympiádě. Mám je připravený. Kamarád Honzi Mikulky, který vlastně dělá pro kluky z Prahy, tak mi s tím pomáhal. Určitě se do toho ten týden musím pustit, protože pátek je zahájení, takže aby to do té doby bylo hotové. Co vám budu povídat, jo? Karanténa, to je prostě
Těžká věc. Jo, by the way, tohle je půl litr. Tak bando, všechno mám natočený, každopádně mně přišly tyhle ty dva balíkose. To je taky vtipný, si je vyzvedávat tím způsobem, že stojím za dveřma a čekám, až se ten kurýr položí a odejde pryč. Každopádně každý den si dělám testy a furt jsem negativní, takže asi to vypadá, že to od Marti nedostanu. No a já se jdu podívat, co mě v tom čeká. Tady by mělo být něco do videjka a tady by měla být ňamina. Tak jo, tak co tady mám? Ježíš, tam toho bude jak svině. A tohle je něco special, ne? Dámy a paní, tohle je ještě z roku 2012, takže teď to je 10 let starý. Tak. To se posrali, ne? A co to je, ty vole? 1, 2, 3, 4, 5. Děláš si kozy? My jsme byli domluvený s MM Cars, že mi pošlou tak 3 na video a i tak ty 3 by byly obrovský hustý video, protože já plánuju ohledně otvírání pokešů tam ještě udělat takovou speciální věc, o který vám teď nebudu říkat, to se dozvíte za týden. Ale oni mě jich poslali 6. No jste zabijáci, no, co vám budu povídat? Já budu muset vymyslet, co s tím. Samozřejmě, že to všechno otevřu na video, ale to bude několik videí. Teď já normálně jsem točil na video jeden. Ze začátku, když jsem začal, tak půlku jednoho. A věřím, že tam padne hodně hustých karet. Já jsem chtěl právě tu příští edici, jak bude. Tak tam je právě speciální altartový Charizard. To jsem chtěl udělat hunt, že bych fakt měl třeba těchhle 6 nebo třeba 12 booster boxů. A to by bylo hustý. Každopádně, to je bylo ohledně tohohle balíčku. Tady mám ještě jeden. Tady jsou teda mňaminy, který teď neotevřu. Kde jsem to zapomněl rozdělat tady? Tak, oh yes. Mám zase co žrát. Měl bych tam mít svůj Hawaii teriyaki a dole by měla být pizza, bráško. Hned si jednou otevřu. Nejí na to, když vám přijde žrádlo. Teď jsem si všiml hustý věci, že nám udělali i takovýhle plagátek. Ježíš, to je super. Tady jsem vlastně já z Havají, tady jsem s mafiozem a tady je fetty cheese. No tak to je masakr. Další den v karanténě. Já jsem jako byl zvyklý, že třeba před rokem a půl jsem prostě byl doma. Ale ten pocit, že nikam nemůžete, to je strašný. Já už nevím, co tady mám dělat, protože zas tak dobře, abych tady hodně točil videa, to mi není. Ale není mi ani tak blbě, abych jenom ležel. Mně to sice na víkend končí, jo, ale stejně. Vy, co jste byli v karanténě, jak jste se zabavovali? No nicméně, jak už jsem v tomhle svém vlogu říkal, tak jste se mě ptali na to shrnutí těch týdenních vlogů. To bude rychlý, nebojte se. Proč jsem je začal dělat? Tak to bylo z toho důvodu, že jsem původně chtěl jenom informační videa. Takže to ani nemělo být prostě normální klasický video, ale mělo to být vždycky nějaký takový update toho, co tam, co se děje a vůbec to neměly být vlogy ze života. Což mě přijde docela zajímavý, že nakonec se z toho vyvrbilo tohle. Jak bych je zhodnotil za ty roky? Mě to baví natáčet. Já už jsem si na to i tak zvyknul, že si nedovedu představit, že bych prostě nedělal lead vlog. Tak tohle z toho GoPro je malinkatý, takže to si prostě hodím sebou a je to. Ale už si nedovedu představit, že bych nevlogoval. Já třeba nevloguju o víkendu většinou. To mám fakt jako volno, to se na 100% se snažím věnovat Martě nebo rodině. V týdnu samozřejmě se taky věnuju Martě, ale prostě v týdnu vím, že pracuju. Teď jsem úplně si přetrhnit, tady nevím, o čem mluvím. No prostě, jak bych je zhodnotil. Tak jak jsem říkal, baví mě to a určitě v tom chci i nadále pokračovat. A věřím, že teďka letos už se to snad zlomí, začneme opět víc a víc cestovat, jako třeba ten minulý vlog, ten se vám tak strašně líbil, že mě to úplně nakoplo v tom, že víc takových cestovatelských vlogů by bylo úplně skvělých. A nemusím to pak dělat ani na samostatný videa, ale právě díky tomu vlogu to můžu hodit takhle. A zároveň to je i video, kde můžu předat nějakou tu informaci, nějaký to sdělení, co se chystá jako například ten stream. Takže za mě vlogy jsou takové univerzál. A proč vlastně jsem začal dělat vlogy? No já jsem původně chtěl dělat denní vlogy, ale zase jsem si říkal, ty vole, dělat daily vlogy, to je strašný závazek a je to mega náročný, protože vy v tom případě nemůžete mít volno. Vy každý den musíte točit, každý den musíte stříhat, i když jdete na oslavu, i když máte někde přespávat a podle mě to je blbost. Není jenom život na YouTube, musíte žít i svůj život. Takže já jsem hledal nějaký kompromis, protože jsem to chtěl dělat. No a řekl jsem si, co udělat něco, kde to bude vlog, to znamená, bude to jednou týdně, to znamená, nemusí to být ze všech dnů, když to uděláte ze 4 dnů, tak je to taky v pohodě. A když nějaký dny budete nemocný, tak nějaký dny zase třeba budete zdraví, nebo nějaký dny budete mít čas, nějaký ne. Tak je to taky hezký kompromis, takže proto jsem začal dělat týdenní vlogy. Teďka teda intenzivně začínám přemýšlet o tom, že aby byly ještě nabitější, tak si tam dám nějakou horní časovou hranici, přes kterou ten vlog nepojede. Na tím už jsem několikrát přemýšlel, nikdy jsem to neudělal, aby to právě nebyl jenom kecací, ale víc akční, protože pak vás to donutí tam dát spíš takový ty highlighty z toho týdne. Takže jsem přemýšlel o 15 minutách, o 12 minutách, o 10 minutách, ale zase na druhou stranu vím, že hodně z vás mi píše, že byste chtěli, aby ty týdenní vlogy byly klidně půlhodinový. Že se vám to prostě líbí, že u toho chillujete, že u toho třeba o víkendu snídáte, obědováte. Tady se ve mně bijou takovýhle dvě věci. Jestli to nechat prostě tomu volný průběh, když bude mít týdenní vlog 12 minut, tak bude mít 12, když 30, tak bude mít 30, nebo jestli prostě vybírat spíš takový ty větší highlighty a pak vlastně to bude i mít jinou energii ten vlog. Otázka je, jestli by vás to pak bavilo, kdyby to mělo jiný druh energie, než to má teďka. Takže zatím to asi
asi nechám bejt, tak jak to prostě je, ale uvažuji o tím, že bych dal nějakou horní časovou hranici, aby to prostě bylo nabitější. To je vlastně jeden z takových těch upgradeů vlogu, který by teoreticky mohl bejt, a druhý, tak to už jsem říkal, to by byla ta nová kamera. S tím, že třetí, tak to už jsem vlastně taky zmiňoval, a to, že by bylo víc akcí jako cestování a dalších věcí. Přemýšlím, že by každý vlog mohl mít nějaký jedno specifický téma, který by se prolínalo celým tím videem. Každopádně to bych musel dávkovat postupně, protože kdybych na vás vyhrnul tolik změn, tak by to byl vlastně úplně jiný druh videa. No a dámy a pánové, co by to bylo za suchý únor, kdybyste mi nenapsali, že byste v tomhle tom vlogu chtěli, jak si dělám alkohol. No, jelikož nemám žádnou novou sadu, tak aspoň udělám jinou verzi ginu, ale to už bude daleko rychlejší, aspoň pro vás, než když jsem to točil tehdy, protože to jsem fakt chtěl vidět, co to dělá. Takže teď to vezmeme jenom zběžně. Mňamka. Tak jak se vám ukazoval, že mi táta dal ty filtrační papírky, tak to jsou evidentně nějaký chemický, protože už tady mám asi 2 hodiny a vůbec to nejde. To tam teče po kapičkách a abych to fakt už chtěl jako ochutnat. Doufám, že se tam nepřekapává jenom líh, ale že se tam překapává i ten zbytek, abych to neochutnal, nespálilo mi to držku. Tak, nalil jsem se aspoň malýho. Ať to košnuje, to šlape. Já se fakt bojím toho, že to je jenom líh. To kope, ty vole, a je to teplý, jak jsi viděl. Je to... Ty vole, to hřeje. No, tak... To by mě fakt zajímalo, kolik to má procent. Jako ta vodka má 40, ale tohle to nemá 40. Kdo ví, jak se tam předsedilo? Kámo, dneska mě to bude hřát. Jo. No já dneska pít nebudu, protože zítra ještě jdem na kontrolu do nemocnice, kde Martě taky čeká na nějaký výsledky, protože jsme nakonec zjistili, že k tomu covidu má ještě něco. Což ty vole. Bandováme čtvrtek, my jsme se před chvílí vrátili z nemocnice, protože Marta byla na další kontrole, ale už je to daleko lepší. Furt jí teda není moc dobře, ale už to zvládá. Každopádně mě tady přišel balíček, na který bych se chtěl podívat, protože já teda tuším, co to je, jo, ale na 100% si jistý nejsem. Mě psala jedna firma, hodně známá, která vyrábí boty, že udělali speciální pokémoní edici. A ty teď mě malem nůž spadl na nohu. A že vidí, že samozřejmě mám rád pokeše, že je natáčím a tak, tak mě poslali boty. Kámo, co ti jebe? Boži, mňau, ty vole. Tak to je masakr. Ježíš Maria, tak to strašně moc děkuju. Tyhle boty jsou úplně hustý. Já nevím, jestli teda budu nosit, spíš se někam vystavím, protože já mám na tuhle tématiku. A hodí se mi do studia, ale jako, když je napsali, že by mě prostě jen tak poslali, tak jsem řekl, jasně, jsou bomba. To jsou vodky, že? To jsou vodky. No a já jsem přemýšlel, jak jako obzvláštnit tenhle ten týdenní vlog, protože přece jen je třístej. To znamená jednu věc. Tenhle ten český rekord a certifikáce, dámy a pánové, bude muset přepsat. Tohle jste vlastně za 200 týdenních vlogů, takže jim teďka po víkendu, až vyjde tenhle ten třístej týdenní vlog, budu psát, aby jsme si aktualizovali tenhle ten český rekord. Věřím, že jednou třeba bude i světovej. No ale právě co jsem chtěl říct, aby to jako bylo obzvláštněné. Možná už jsem to někde zmiňoval, možná ještě ne, ale jelikož je to 300 týdenní vlog, tak ať je tady aspoň něco speciálního, když už jsme v té karanténě, tak s Marťou jsme si koupili nový byt. To je takový big announcement, aspoň pro nás. Koupili jsme si byt v Praze, takže do budoucna, ještě to teda není postavený, bude se to teďka ještě 2 roky stavět. Koupili jsme to v developerském projektu, ale už se na tom pracuje, takže do budoucna nejspíš se přestěhujeme do Prahy, ještě nevím, uvidíme, jak to všechno za 2 roky bude, ale je tam jistá pravděpodobnost, že jo. No. Takže tuhle pro nás aspoň skvělou novinku jsem vám chtěl říct. A takhle se s váma o ní v tomhle tom speciálním videjku podělit, že jsme z toho nadšený, že je to úplně super a jsme na to zvědaví, no. Mně se teda třeba osobně v Pardubicích hrozně moc líbí. Přijde mi to jako skvělý město, protože tady je všechno. Tady je velká dostupnost, takový ten základ se tady najde. Ale hodně kamarádů máme právě z Prahy. Řešíme tam hodně různých zakázek, spoluprací. Když třeba řešíme s Royal Jerky nový příchutě, tak tam jezdíme na focení, na schůzky. Takže jakoby z toho časového hlediska se
nám určitě vyplatí, aby jsme se tam stejně jednou do budoucna přestěhovali. Hlavně jsem tam třeba koukal i na studia, protože právě jsem si říkal, ty mám tady v Pardubicích studio. Nebude se mi to chtít hledat v té Praze, ale našel jsem tam úplně nádherný, ty vole. Takže věřím, že až se tam třeba přestěhujem, tak ty videa pak chytnou úplně jiný ráz. Ty vole, už se na to strašně těším. Až si budu zase zařizovat studio a vy u toho budete se mnou, až si budeme zařizovat ten byt a vy u toho budete s náma. Věřím, že to bude super. Ale jak říkám, bude to i za několik let, ještě to není postavený. A jelikož Česká národní banka teďka hrozně šaší s těma úrokovými sazbama, tak jsem jako ještě docela rád, že jsme relativně chytli dobrou hypotéku. Že ano, samozřejmě byty v Praze nejsou levný, takže jsme si na to museli vzít hypotéku. Ty procenta, jako není to už tak mega nízký, ale furt se to ještě dá, furt to nejsou ty 3, 4, 5% nebo kolik teďka vůbec je, to je masakr. Jsem zvědav, jak se to bude ještě vyvíjet. Jelikož nám příští rok na tenhle ten byt končí fixace, tak doufám, že už moc ne, protože když vám končí fixace, tak to znamená, že se aktualizují ty úrokové sazby podle toho, jaký jsou teďka. Tak doufám, že se to za rok trošku sníží třeba. Jako skočit ze 2% na 5, tak to je bylo hezký. No, nám každopádně za chvilku přivezou jídlo, protože jsme dneska ještě nejedli, jelikož jsme do té nemocnice jeli už ráno a bylo to celkem narváno, což je taky jedna funny věc, že Martě má omikron a já jsem to od ní nechyt. A dvakrát jsme tenhle týden byli na infekčním oddělení, kde byla plná čekárna lidí, kteří měli koronu a já jsem furt negativní, tak jsem asi nesmrtelný, ty vole. Každopádně ještě jednou moc děkuji za tyhle ty bodky, jsou fakt nádherný a my se jdeme s Martěm najíst. Jo, a zítra nám začíná olympiáda. Na to se taky těším. Jak jsem tady zčeknul ty Star Wars filmy, tak Čudlina na to evidentně koukala se mnou, protože si v tuhle chvíli hraje na jednu z postav. Nevím, jestli si hraje na Jedi nebo na kancléře Palpatina, ale čekám, kdy na mě vytasí sílu a světelný meč, protože mě urputně takhle furt pozoruje. Hodně se mě ptáte taky na moje hubnutí. No a jelikož je teďka začátek února, to znamená, že zatím máme za sebou leden, tak vám můžu říct nějaký moje výsledky, které mám. Jelikož jsem byl týden ve Švýcarsku, kde jsme měli dost aktivit, tak jsem myslel, že tam ještě něco zhubnu. Já jsem tam přibral kilo. Já nevím, jak je to možný. A na začátku ledna jsem byl nemocnej. Tak ten leden úplně nedopad přesně podle mých představ. I ohledně cvičení v únoru budu muset pořádně zabrat. Každopádně jsem namotivovaný, cítím to a chci to. Ale za leden šly dolů nějaký asi jenom 2,5 kila, což je v konečném důsledku jako nic, ale aspoň to šlo dolů nahoru. To je jediný jako dobrý. Ale věřím, že únor bude lepší. Hele, mým cílem na únor jako 4 kila určitě dát dolů další. A na ty moje narostky se fakt jako dosat o těch 15 kilo dolů. Já na to točím samostatný video, takže na to se určitě pak budete moc těšit. Zároveň jste se ptali, jestli bude ochutnávka toho, co jsem si přivez ze Švýcarska. Ano, nejspíš to budeme točit příští týden, takže třeba za 14 dní by to mohlo být ven. Každopádně máme to na balkoně, protože venku je stále zima, takže určitě to bude. Tak my s Marťou máme rádi olympiádu, takže samozřejmě i tuhle tu zimní si nenecháme ujít. Právě teďka začal ceremoniál, je 1 hodina, takže budeme fandit našim sportovcům. Kámo, a kdo jde teďka na řadu? No, nejlepší hoši, Češi. Jde nás tam fakt hodně. Hrozně se mi líbí teda ty jich obleky, fakt jako je to povedený. Tak už máme po zahajovacím ceremoniálu, máme na večer, každopádně třeba mě a Martě se to celkem líbilo. Bylo to zajímavě udělané, jak to bylo jiný, že do dneška vlastně všechny olympiády byly založeny na hromadě lidí, kteří dělali speciální věci. A teďka vlastně to bylo celý na té ploše, že tam byly ty LED obrazovky a bylo to propojené s tou novou technologií, což se mi třeba líbilo. Zároveň už se těšíme, až se mrkneme taky na nějaký závody, které jsou, protože i olympiáda vlastně, když už jsem v tomhle týdenním vlogu mluvil o tom cvičení, mě vždycky namotivuje k tomu, abych na sobě makal víc a víc. Sice spíš ta letní, ale ani ty zimní nejsou špatný. Každopádně určitě bych chtěl do budoucna zajet na olympiádu. Jako divák? Asi nikdo nemohl čekat, že bych ty... No dobrý. Proč jsem to musel upřesňovat? To je jasný. Jelikož za 2 a za 4 roky to bude v Evropě, což bude pecka. Jo, ještě ohledně zdravotního stavu, když vlastně nás tím provázel v úzovkách celý tenhle ten týden, tak Martě už je líp, ještě to furt není 100%, teda takhle, ona to na sobě nedává moc znát, ale jí furt blbě a já se cítím docela unavený celý týden, ale zatím je všechny testy vyšly negativní. No, věříme, že přes víkend se vykurírujeme a že od pondělí už to bude dobrý. Těšte se, snad už ten příští týdenní vlog bude natáčený na úplně novou techniku, byla by to úplná pecka. No, každopádně já vás tady opustím, budeme se s Martěm na něco koukat, budeme relaxovat, protože přece už je večer a ještě jednou, já se omlouvám, že to vyšlo takhle blbě a že ten speciální 3. týdenní vlog prostě se musel natáčet z karantény a ještě nám nebylo úplně dobře. Mě osobně to mrzí i za to, že prostě já jsem si zakládal na tom, že tyhle ty jubilejní budou speciální. Ale zase na druhou stranu ten 299. byl úplně epický. Hodně z vás psalo, že to byl asi nejlepší týdenní vlog ever, což je strašně těžší. Moc děkuju. A ten by mohl být nějaká jakoby kompenzace. No. Každopádně já určitě něco vymyslím, ať v těch dalších týdenních vlozích je něco hustýho. A vy se mějte krásně. Pokud jste nemocný, buďte brzo zdraví. Pokud jste zdraví, tak zůstaňte zdraví. Moc mi tohle přání nejde. Mějte se hezky, ahoj.